dekodér Uni 16 ARD NAV TC a jeho připojení programu JMRI Paleo Pro. Pustíme si program Decoder Pro. Tam máme mezi dekodéry náš dekodér pro návěstidla. Podíváme se, jak je naprogramován. Dekodér má základní adresu 100 a před nastavení má připojené 4 návěstidla a jeden přejezdový výstražník. Návěstidlo 0 je typ 23, žlutá zelená, tři návěsti. Návěstidlo 1 je typ 40, před nastavení 5 světel, žlutá zelená, červená, bílá, žlutá. Návěstidlo 2 je před nastavení 10, zelená, červená. Návěstidlo 3 je jako před nastavení 30, zelená, červená, bílá a žlutá. A poslední je připojen přejezdový výstražník, kód před nastavení 92, 2 červená světla, 1 bílé. Návěstidlo 0, předvěst. Připojíme si k programu Panel Pro. Programu Panel Pro spustíme tabulku návěstidla a v tabulce návěstidla klikneme na tlačítko Přidat nové návěstidlo. Zadáme uživatelský název návěstidlo, předvěst, vybereme systém návěstní SŽDC, protože tady máme také zadáno SŽDC. Typ návěstidla je předvěst, takže my si zvolíme předvěst a ovladač je návěstidlo řízené výhybkami. Vidíme, že na adrese 100 plus 0, tedy adrese 100, v poloze přímo je návěst výstraha, takže do položky výstraha dám adresu 100, poloha přímo. V poloze do odbočky v adrese 100 je návěst volno, takže pro návěst volno dáme adresa 100, poloha do odbočky. Návěst očekávě 40 je přímo, adresa 100 plus 1, dáme 100 plus 1 přímo a návěst očekávě 60 nemáme použitou, tak ji zakážeme. Klikem na tlačítko Vytvořit se nám vytvořilo nové návěstidlo, předvěst L. Můžeme vyzkoušet návěst volno, výstraha a očekávě 40. Přidáme další návěstidlo. Další návěstidlo je návěstidlo jezdové, kód před nastavení 45 světel a 8 návěstí. Návěstidlo 1 je opět SŽDC, přidám návěstidlo L, SŽDC základní návěstidla, jezdové návěstidlo, návěstidlo řízené výhybkami. Návěstidlo má na adrese 100 plus 8 návěstí stůj a volno, takže návěst stůj přímo, adresa 108, volno, adresa 108 do odbočky. Dále na adrese 109 máme návěstí výstraha a očekáváme 40, takže na adrese 109, přímo je výstraha, 109 do odbočky, očekáváme 40. Na adrese 100 plus 10, tedy adresa 110, máme rychlost 40 a volno a do odbočky rychlost 40 a výstraha.
Takže najdu rychlost 40 a volno, adrese 110. Přímo, 40 a výstraha, 110 do odbočky. Návěs očekávě 60 není použitá, tak ji zakážeme. Pokračujeme. Adresa 111 je rychlost 40 a očekávě 40 a opatrně na přivolávací návěs. Takže na adrese 111 je rychlost 40 a očekávě 40. Další návěsti nemáme konfigurovány, tak je zakážeme. A na adrese 111 do odbočky a opatrně na přivolávací návěs vytvořím a vyzkoušíme. Volno, stůj, výstraha, očekávej 40, 40 a volno, 40 a výstraha, tam jsme udělali nějakou chybu, rychlost 40 a výstraha je do odbočky 110. Takže dám upravit. 40 a výstraha je do odbočky. Použít. Takže 40 a volno. 40 a výstraha. 40 a očekávě 40. Opatrně na přivolávací návěst. Všechny návěsti nám fungují. Další návěstidlo je návěstidlo se dvěma návěstmi stůj a volno na adrese 100 plus 16. Takže 116 přímo bude stůj, 116 do odbočky bude volno. Přidám návěstidlo R1, odjezdové návěstidlo řízené vyhybkami. Návěst stůj bude na adrese 116 přímo, návěst volno bude 116 do odbočky. Ostatní návěsti zakázané. Mám návěstidlo L1, vyzkoušíme. Volno, stůj. Další návěstidlo je návěstidlo odjezdové, 4 světla, 6 návěstí. Takže dáme návěstidlo další. L2. Odjezdové návěstidlo a na adrese 124 budou návěsti stůj a volno. 124 přímo bude stůj, 124 do odbočky bude volno, 125 bude 40 a volno a posun dovolen. Takže 40 a volno bude 125, posun dovolen, 125 do odbočky. Další adresa je 126, bude přivolávačka a posun dovolen nezabezpečený. Takže 126 přivolávačka a posun nezabezpečený, 126 do odbočky. Ostatní návěsti, které jsme nepoužili, zakážeme.
návěstidlo vytvoříme. Vyzkoušíme volno, stůj, 40 a volno, posun dovolen, nezabezpečený, přivolávačka. Vyzkoušeli jsme. Poslední návěstidlo, které máme, je přejezdový výstražník. Ten má návěsti výstraha, dvě červená světla, pozitivka, blikající bílá a anulace. Já návěstidlo přidám. Toto návěstidlo není v databázi návěstidel, tak si pomůžeme jiným návěstidlem. Pomůžu si například návěstidlem autobloku. Takže návěst stůj je 100 plus 32, to je 132, poloze přímo. Návěst pozitivka je 132 do odbočky a pro návěst anulace použiju návěst hasnuto. To je návěst, to je adresa 133. Přímo ostatní návěsti zakážu, vytvořím. Vyzkouším, na stůj bude výstraha, na volno bude pozitivka a na zhasnuto bude anulace. Takže jsem nakonfiguroval 4 návěstidla plus 1 přejezdový výstražník. Návěsti jsem nakonfiguroval a vyzkoušel. Na konci práce nezapomeneme uložit naše nastavení do souboru s panelem. Uložím, mám to připraveno pro příští práci.